Když se dívám na váš web, tak vlastně celkem snadno člověk může nabít dojmu, že hraniční správce té sítě, ten, který prostě spravuje celý ten systém, je vlastně démon, který se snaží odběratele té vody prostě odrbat z kůže. Dívejte se, priorita zahraničního koncernu je jasná. Všude. Prostě dostat co nejvíc peněz od lidí na svoje účty do zahraničí. Je to zcela logické, dokud mu to ta legislativa a ten systém umožní, tak toho prostě využije. Já to chápu. Ještě jedna citace z vašeho webu. Ano? Hadi na radnicích pracují pro koncerny a sluhové koncernů na radnicích a v různých sdruženích, které koncerny ovládají a financují, tak vždy najdou zdůvodnění, jak a proč lidem vodu zdražit. Přesně. Jak je možné, že to takové velké množství zastupitelů a politiků vlastně nezajímá, že tam někde lítá 30 až 40% ceny, dejme tomu z každého kubíku, protočené vody, ano? Která by mohla být v tom veřejném prostoru investována úplně jinak, protože by mohla být investována, jestli jsem to správně pochopil, třeba do obnovy té infrastruktury. No jasně. Co v tom je? A na to, aby to fungovalo, tak jak to funguje, tak samozřejmě musí být ti politici ochotní kooperovat a jít někomu na ruku bez ohledu na to, co se bude dít. To znamená být skorumpovaní. Tečko.